Dobrý den, dnes se podíváme na součástky citlivé na světlo. Součástky citlivé na světlo známe 3 nebo 4. Je to fotorezistor, fotodioda, a fototranzistor. Schematické značky jsou té známé součástky akorát v kroužku a míří na to šipky, jakože na to svítíme. Takže fotorezistor je rezistor v kroužku a šipky. Fotodioda je to též, tedy dioda v kroužku a šipky, a fototranzistor vypadá následně. Tak. Všechny ty součástky využívají vnitřní fotoelektrický jev, to znamená, když na polovodivý materiál nebo na PN přechod v diodě nebo na PN přechod mezi bází a kolektorem v tranzistoru dopadne světlo, tak přestože ten materiál je v klidu nevodivý ve tmě, tak to světlo uvolní volné nosiče náboje a ta součástka začne vést. Tímto se odkazuju na fotoelektrický jev, který jste probírali ve fyzice, takže se s ním dál nebudu zabývat. A podíváme se, jak funguje fotorezistor. Fotorezistor je součástka z materiálu sulfid kadmia nebo sulfid olova. Je to polovodivý materiál bez přechodu PN a osvětlením se pouze mění jeho odpor. Ta součástka vypadá nějak tak, že na kruhové destičce o průměru asi centimetr je takhle nanesena odporová vrstva, aby ta dráha byla trošku delší, aby to dalo nějaký odpor. Jak vypadá voltampérová charakteristika fotorezistoru? Tak, pokud jej máme po tmě, tak má velmi vysoký odpor v řádu jednotek až desítek megaohmů. To znamená, že skoro nevede. S osvětlením se pak postupně ten odpor snižuje, takže vznikne parametrická soustava přímek. Až do hodnoty jmenovité, tadyhle si nějaký R jmenovitý. A to je odpor, když na ten odpor toho materiálu, když na to svítíme hodně a další svícení už nemá vliv. Takže tadyhle pak bude parametr a tím parametrem je intenzita osvětlení v luxech. Nás spíše než voltampérová charakteristika zajímá závislost odporu na osvětlení. Takže tadyhle bude intenzita E v luxech. Tadyhle bude odpor s tím, že tady můžou být nějaké hodnoty. 1, 10, 100, 1000. Kiloohmech. To osvětlení tadyhle může mít třeba hodnotu 10, 100, 1000. Používám zatím dosud nevysvětlené logaritmické stupnice, takže zatím to berte tak, že tu stupnici jsem odstupňoval po dekadických řádech, nikoli po jednotkách. No a ta křivka vypadá nějak takto například. To znamená, že ten fotorezistor největší změny detekuje někde v oblasti jednotek a desítek luxů. Jakmile se dostaneme nad stovky a k tisícům luxů, tak už ten odpor dál v podstatě neklesá a pohybuje se někde mezi 800 ohmy a 5 kiloohmy podle konkrétního typu toho fotorezistoru. Naopak pro výraznou tmu, to znamená někde v luxech poblíž nuly a 1, 2, 3, 5 luxů, tak tam naopak
velmi prudce naroste odpor. Co se týče vlastností, ty pak shrnu na závěr, protože další součástka je fotodioda. Fotodioda je v podstatě obyčejná křemíková dioda, která je zkonstruována tak, aby na PM přechod mohlo dopadat světlo, to znamená, má v tom pouzdře zasklené okénko. V případě, že světlo dopadne na oblast PM přechodu, který je v závěrném stavu, to znamená, nejsou v něm volné nosiče náboje, elektrony a díry, tak ty dopadající fotony uvolní volné nosiče a dioda začne trochu vést. Voltampérová charakteristika by vypadala následovně. Pokud to máme ve tmě, tak se to chová jako úplně normální dioda. To znamená, prakticky to nevede a v propustném směru po překonání prahového napětí to začne vést. Pokud to ovšem osvětlíme, tak se nám tadyhle udělá další část charakteristiky. A čím víc na to svítíme, tím větší tam poteče závěrný proud. S tím, že toto je parametr osvětlení v luxech a tady se ty hodnoty pohybují naopak na rozdíl od toho fotorezistoru v relativně velkých hodnotách. To znamená, tady mohu napsat třeba 500, 0, 500, třeba 1000 a 1500 luxů. A jenom pro příklad si můžu uvést, že ty hodnoty se pohybují třeba 20, 40 mikroampér. Čili tohle je například 40 mikroampér. A tadyhle to je přibližně okolo těch 0,7 voltů. Prahové napětí křemíku. Máme tady v podstatě tři kvadranty. První kvadrant, druhý, třetí a tenhle ten bude zajímavý, čtvrtý kvadrant. Jak to používáme? Tak první kvadrant je propustný směr. No a tam se ta fotodioda v podstatě nepoužívá vůbec. Třetí kvadrant, ve druhém nic není. Třetí kvadrant, tady je odporový režim. To znamená, že s rostoucí intenzitou osvětlení nám narůstá proud. Je to sice trochu nelineární, ale funguje to. To znamená, I roste s intenzitou osvětlení. Ale pak tady máme čtvrtý kvadrant, hradlový režim. Zdrojový režim bych to nazval lépe. A ve zdrojovém režimu si všimněte, že při kladném napětí je záporný proud. To znamená, já když mám takhle tu fotodiodu, tak napětí je kladné a proud je záporný. Co to znamená? Tadyhle připíšu k tomu zdrojovému režimu. Kladné napětí a záporný proud. To znamená to, že ta fotodioda se stala zdrojem napětí a proudu a že vlastně se stává přímým převodníkem světelné energie na elektrickou. A to je v podstatě princip fotovoltaických článků. Ono by se dalo říct, nebo ne, dalo by se říct, ono tomu tak opravdu je. Fotovoltaický článek je v podstatě křemíková fotodioda, která je ovšem udělána tak, že ten PM přechod zabírá třeba takhle velkou plochu. No a čím větší plocha, tím větší proud z toho dostaneme, tím větší výkon, tím více světla na něj dopadne a tak dál. Takže ve zdrojovém režimu se ta fotodioda chová jako zdroj malého napětí někde okolo 0,5 voltu a nějakého proudu. Pokud bych ji zapojil například takto,
Kouknu, jestli jsem ji tady dal do kroužku, nedal. Takhle. Tak, pokud ji takto zapojím a dám sem odpor. Tak to je napětí, takhle je proud. Kdybych si ten čtvrtý kvadrant překlopil nahoru, to znamená do kreslení zdrojové orientace, tak vlastně takhle máme UI. Proud v tuto chvíli, pokud bychom toto považovali za zdroj, tak napětí míří dolů, ale proud vytéká ze zdroje ven, to je takzvaná zdrojová orientace charakteristiky. Tak by vlastně ta charakteristika vypadala... No. Tak by ta charakteristika tadyhle byla takhle překlopená nahoru, tou opačnou orientací. Takže řekněme, že by byla takto. A vezmeme si tu charakteristiku, kde je tam nejvíce světla, jenom jednu z nich. To znamená třeba tuhle. Tadyhle někde je 0,7. Tohle je ten závěrný proud, mínusový na tom obrázku dole, při tom osvětlení třeba 2000 luxů. A tadyhle bude charakteristika odporu R. Kde bude pracovní bod? No, nepřipomíná vám tohle náhodou zatěžovací charakteristiku zdroje? U 0. U 0 lomeno RI. Což je zkratový proud IK. Odpor a pracovní bod. No tak si to představme tady, akorát, že ten zdroj, v tomto případě fotodioda, má nelineární voltamperovou charakteristiku. Takže tohleto je v podstatě napětí na prázdno na té diodě. Tenhle ten proud je ten proud IK. No a tadyhle někde najdeme napětí U a proud I, což jsou tadyhle ty hodnoty v dané situaci. Tak, poslední součástkou, která reaguje na světlo, je fototranzistor. Fototranzistor může nebo nemusí mít zapojenou bázi, to znamená, pokud ta součástka má tři nožičky, tak se dá ovládat i proudem báze. Velmi často mívá nožičky jenom dvě, tedy kolektor a emitor. Voltamperová charakteristika. A já tady použiju pouze jednu charakteristiku, ne všechny čtyři jako u bipolárního tranzistoru, vypadá jako standardní výstupní voltampérová charakteristika tranzistoru. To znamená nějak takhle. A parametrem tady není proud báze, ale opět intenzita osvětlení v luxech. Tady ty hodnoty se nalézají někde mezi fotodiodou a fotorezistorem, to znamená, nejsou to tisíce, ale jsou to nějaké stovky, třeba 0, 200, 400, 600 a takhle nějak. Proudy IC se pohybují v jednotkách až malých desítkách miliampér, třeba 2, 4, 6, 8 miliampér. To je zase pouze příklad pro představu těch velikostí. Čili ten fototranzistor se chová jako běžný tranzistor, akorát místo proudu báze ovládáme intenzitou osvětlení. Pojďme si teď ty součástky navzájem srovnat, které nás budou zajímat parametry. Tak bude nás zajímat linearita, citlivost, tedy jak moc světla potřebujeme, aby se to chovalo optimálně, a rychlost odezvy. A to, jak odezvy na skokový přechod ze tmy do světla,
tak na skokový přechod ze světla do tmy. Tedy jsme v temné místnosti v noci, rozsvítíme, počkáme, změříme, zhasneme, změříme. A tady je právě rozdíl mezi těmi součástkami značný. Foto R, fotodioda a fototransistor. Já to tady udělám v opačném pořadí vlastně, protože tam ty vlastnosti gradují v pořadí takto. A fotodioda. Jak je to s linearitou? Tak ten odpor víme, že je lineární. Chová se to jako normální odpor, není tam žádný PM přechod. V momentě, kdy na to svítíme konstantní intenzitou osvětlení, tak a měníme lineárně napětí, tak se mění lineárně proud. Takže fotoodpor je lineární. Zatímco fototransistor i fotodioda jsou součástky nelineární, protože mají voltampérové charakteristiky křivé. Takže tyhle ty obě dvě jsou nelineární obojí. Tak jak to bude s citlivostí? Tak fotoodpor potřebuje relativně málo světla, aby reagoval. Nejvíce reaguje v oblasti jednotek desítek luxů, takže ten je velmi citlivý. Fototransistor je tak středně, tomu stačí stovky luxů, a fotodioda je nejméně citlivá. Podle třeba středně. Co se týče rychlosti odezvy, tak tady fotodioda je nejrychlejší. Fototransistor je velmi rychlý. Obecně tohle to nemůžu říct úplně stoprocentně, určitě existují fototransistory rychlejší než některé typy fotodiod a podobně, ale pohybují se tady ty rychlosti v podstatě v mikrosekundách a méně. A fotoodpor je velmi pomalý. Velmi pomalý znamená, že ta odezva se pohybuje ne třeba v desítkách, stovkách milisekund, ta se pohybuje i v sekundách, i déle. To znamená, když bude intenzita osvětlení dělat toto, to znamená skočí ze tmy do světla, tak ta odezva je, řekněme, stovky milisekund. Pokud půjdeme ovšem ze světla do tmy, tak to mohou být až sekundy. Bo řekněme, tady jsou to desítky až stovky milisekund, aby byl přesnější. Desítky až stovky milisekund. A tady jsou to stovky milisekund až sekundy. To platí pro návrat na odpor někam k megaohmu. Ale pro návrat do úplně ustáleného stavu, tedy třeba několika megaohmů nebo přes 10, to může trvat i třeba 10 minut. A až minuty do ustálení v mnoho megaohmů. Tak. Takže takhle to vypadá s vlastnostmi a z toho vyplývá i použití. K čemu se tyhle součástky používají? Tak začneme fotoodporem. Právě proto, že reaguje až už při malých osvětleních, tak se používá jako detektor světla tmy. Například ve spínačích veřejného osvětlení.
To znamená, pokud to není řízeno centrálně jako ve městě, tak někde může být nějaká lampa a ta lampa se má rozsvítit, když se setmí. No a protože každý den přijde stmívání jindy, jaro, léto, podzim, zima, postupně se ta doba mění, no tak v momentě, kdy ubývá světla a stává se více a více šero, tak ten odpor v nějakou hodnotu nabíde takové hodnoty odporu, že ta zbývající elektronika provede sepnutí toho svítidla. A nebo to může být regulace v obvodech AGC, tím se budeme zabývat spíše příští rok. AGC znamená Automatic Gain Control, tedy automatická regulace zisku. V obvodech, který se jmenuje zesilovač a který jsme ještě neprobírali, může být nějaký odpor, který reguluje zesílení. A tohle to je regulace zesílení. No a já místo toho odporu, který by měl knoflík a kroutilo se s tím, já tam dám fotoodpor a ten fotoodpor svážu do jednoho pouzdra se svítivou diodou. Takže ta svítivá dioda bude svítit přímo na ten fotoodpor. A budou takhle v jednom pouzdře. A do té svítivé diody já budu přivádět signál, třeba tady odtud, takhle si ho nějak usměrním diodou, malinko si ho tady s tím nabiju kondenzátor a budu to přivádět sem. No a když ten vstupní signál bude slabý, tak tenhle ten signál bude taky byť zesílen, ale bude slabší. No a když je slabší, tak ta svítivá dioda bude svítit málo, ten odpor bude velký a zesílení bude velké. V momentě, kdy tady ten signál bude větší, a tady ten signál ještě větší při velkém zesílení, tak ale ta svítivá dioda bude svítit hodně. Tenhle ten odpor klesne na své hodnotě odporu a to zesílení zeslabí. Takže pokud se na vstupu budou objevovat signály rozdílných velikostí, malé i velké, tak ty rozdíly, takzvaná dynamika, na tom výstupu výrazně ubyde. To znamená, sníží to záměrně rozdíly mezi slabými a silnými signály na vstupu. Tak, když se podíváme na fotodiodu a fototranzistor, tak ty se používají nejčastěji ve světelných závorách. Světelná závora může být maličká, kompaktní, to znamená, máme takhle nějakou krabičku. Tadyhle bude svítivá dioda LED a tadyhle bude fotodioda nebo fototranzistor. No a tady v těch místech se bude třeba protáčet kolečko, v kterém budou tímto směrem umístěny díry. Schválně si někdo rozeberte myš a podívejte se, jak vypadá kolečko od myši. Je to přesně ono, protože to kolečko, kterým kroutíte na myši, tak vevnitř má v sobě dírky. Takže když s ním kroutíte, tak tady ta svítivá dioda, ona teda není vidět, že by svítila, ona je v oblasti infračerveného světla, svítí na ten fototranzistor, ty fototranzistory jsou tam dva těsně vedle sebe, takže to i pozná, na který z nich to bliklo dříve a z toho to pozná, kterým směrem to kolečko otáčí. Takže snímače, otáček, všeho možného typu. Další možnost je fotozávora trošku rozměrnější, či toto celé může být kostička velká, centimetr nebo i méně. Trošku rozměrnější bude, když bude mít někde sloupek, v kterém bude žárovka, nebo i dneska nějaká svítivá nebo laserová dioda, a tady bude nějaká optická lupa. A pak máme druhý sloupek a v něm bude právě onen fototranzistor nebo fotodioda. No a mezi těmi dvěmi sloupky to může počítat procházející lidi, mezi těmi sloupky to může zjistit okamžik, kdy tam projel lyžař závodník nebo cokoliv jiného. Prostě detekuje to předmět, který projde skrz. Obdobné řešení není na dva sloupky technologické, ale na dva sloupky, z nichž technologicky jenom jeden. Je to potom jednodušší z hlediska napájení, kde tady na tom sloupku je zrcátko,
tady píšu nesmysly, nebo obecně odrazná ploška, a ten fototranzistor či fotodioda je tady. Takže to světlo jde takhle, odrazí se, dojde sem. Když tam projde předmět, osoba, tak se přeruší ten světelný tok a získáme impuls na tranzistoru. S tím, že technologie je pouze v této části, tohle je ryze pasivní odražeč. No a dále se ty součástky používají v takzvaných optočlenech. Optočlen neboli optron. No a optočlen je součástka, kde máme v jednom pouzdře kombinaci svítivé diody a fotodiody nebo kombinaci svítivé diody a fototranzistoru. Tyhle ty součástky slouží především k galvanickému oddělení nějakých obvodů. To znamená, máme třeba nějaký řídící slaboproudý obvod a nějaký obvod, který je pod nebezpečným napětím, ať už zásuvkovým nebo i třeba v řádu kilovoltů. Izolační odpor těch optočlenů se pohybuje od 2 do 6 kilovolt. To znamená, můžeme v podstatě ten řídící obvod mít na úplně jiném potenciálu, než ten obvod ovládaný. Takže bych to mohl namalovat třeba takto. A tady je nějaký řídící obvod, který je napájen z plus 12 voltů. A on zajistí správný proud tou svítivou diodou. A tadyhle bude ovládaný obvod. A ten bude celý ležet na potenciálu třeba 230 voltů střídavých. Tohle to nám zajistí izolaci, aby mezi těmito obvody nedošlo jaksi k průniku, aby se nám napětí nebezpečné nedostalo na ten řídící obvod. Stejný důvod pro oddělení může být v případě, že nechceme si něco omylem elektricky odprásknout, takže na nějaké třeba i počítačové nebo podobné sběrnici můžeme mít vstupy odděleny právě přes optočleny. Tak, děkuji za pozornost.